Karolína je člověk, který to je nejsrdečnější, nejúžasnější člověk, nejlaskavější, kterýho jsem kdy já v životě potkal. Udělala ze mě lidštějšího člověka, než jsem kdy byl. Koko se vlastně podařilo vytvořit tak milující prostředí, že Tomáš na sobě začal nějakým způsobem pracovat a pro mě byla opravdu čest sledovat tu proměnu v to, že tady dneska můžeme stát. Stačí. Zdraví. Na dnešní den jste si jako posla vybrali Baronga. Baronk je posel dobrá. Možná jste si ho vybrali proto, že Tomáš požádal Karolínu v Indonésii ruku. Baronk je král duchů v Indonésii, je to hinduistický symbol lásky, dobra, poselství a hledání pravdy. Když něco děláš, o nic se nesnaž. Když sloužíš, o nic se nesnaž. Považuj za chutné to, co je bez chuti. Považuj menší za větší, považuj méně za více. Plánuj obtížné věci, dokud jsou snadné. Dělej velké věci, dokud jsou bezvýznamné. Obtížné věci v podnebesí nutně vznikají z jednoduchých. Velké věci v podnebesí nutně vznikají z bezvýznamných. A zeptám se i tebe, Karolíno, jestli si bereš Tomáše, tohoto gentlemana, za muže. Ano.